Ahoj děti, jsme na straně 12, nadepsané A12 a pokračujeme třetím cvičením. Pojďme si nejdříve co? Přečíst zadání. Chvíličku počkám. Výborně, přečetli jste. Vybarvy sloupec 5, vybarvy řádek U. Jak to můžete udělat? Se podíváme tady na tu animaci. Tak nejdříve, ano, budeme vybarvovat sloupec 5, tak si ho najdete, pod pětkou je sloupeček. Vezmete si pastelku a pěkně políčko po políčku vybarvíte. Vrně. No, a budete potom pokračovat druhým vybarvováním, a to je řádek U. Takže si najdete v řádku, kde je U, celý řádek, a tento řádek stejnou anebo jinou pastelkou vybarvíte. Tak možná, že si pamatujete, jak jste to už dělali, ale lépe si to připomenout. Tak, dejte se do práce, vybarvěte podle zadání a může to třeba vypadat i takhle, když použijete dvě pastelky. Tak, hodně štěstí, ať se vám práce daří.